Pojďte se s náma podívat, jak vypadá jednodenní natáčení pro značku Shinzo za bezmála $500 000 korun. Dneska budeme natáčet kampaň Black Friday, Vánoce i neutrální akviziční videa pro našeho klienta Shinzo, ve kterých se promítne těhotný kuchař a druhý nakástovaný kuchař Pavel, takže se na to těšíme, bude to zajímavý a pojďte se podívat, jak celý proces vypadal. Čau, já jsem David a vítám tě na natáčení Share Yourself pro Xinzo. Dneska točíme na Red Komodo, potřebujeme velký rozlišení, potřebujeme velký dynamický rozsah, budeme z toho samozřejmě dělat všechny možné formáty. Čau, já jsem Anička, jsem kreativní ředitelka a právě rozmrazuju maso, protože Tomáš ho nechal v mrazáku přes noc a máme s ním vařit, tak asi za půl hodiny. To je ten, co nechal maso v mrazáku. Jo, to jsem já, nedošlo mi to. Ahoj, já jsem David Lindovský, zvukař tady na place a dneska se postarám o to, abyste všechno hezky slyšeli. Ahoj, já jsem Václav Filip, jsem tu dneska jako osvětlovač a mám na starosti kompletní dnešní osvětlení této scény, kterou uvidíte. Máme tady takový celkem basic ikonické osvětlení, super je, že máme zataženo, takže nemusíme se bát žádný sluníčka. Máme tady keylight, tady s frostem, folie, která trošičku zdifuzuje to světlo. Nahoře máme panel na hairlights, tam máme trošku nějaký kontru udělanou. No a tady máme vlastně ještě venku motivační světlo, že nám simuluje ostré sluníčko do pozadí, aby to krásně rozbilo, mělo to nějakou hloubku ta scéna. Máme tady přes pana majitele novinku, že pan těhotný kuchař s tím nepočítal, už jede, ale napsal si to do kalendáře na zítřek. Takže to i se děje ve světě natáčení, ale to je ta krása na tom, protože nikdy nevíte, co to přinese. To maso se aspoň stihne rozmrazit lidi. To je pravda, to maso se stihne rozbrazit. 2, 1, tak Tak máš kovejnu Shinzo na pečivo. Ti doma kuchyň obrátí úplně na ruby. Tahle sleva ti fakt bodne. Nebuď tupej jako tvoje nože. To bylo super. Já si myslím, že to bylo super. Už máme natočenou část kampaně s těhotným kuchařem, teď pokračujeme na našeho herce Pavla, který už je tamhle u naší kolegyně Natálie. Už se připravuje a to je druhá etapa, bývající 3 reelska, takže už se blížíme ke konci. Jaké jsou tvoje pocity? Tak čau. Zde je se mnou majitel Shinzo. Tak jak se ti natáčení zatím líbí, co na to říkáš? Jaký jsou pocity? Výborný. Už mám na vazíno. Tak dnešní kampaň pro našeho klienta Shinzo je za námi. Byla to kampaň plná emocí, zvratů a nečekaných situací, jako například, že těhotný kuchař ve 12 hodin nevěděl, že má přijet dneska, ale zvládli jsme to. Těhotný kuchař Jarda byl skvělej, herec Pavel taky a natočili jsme jedno hero video, 5 dalších reelsek, který půjdou do Black Friday, neutrální kampaně, kde budeme komunikovat výhody, řešení problémů, v čem jsou tyto produkty Shinzo skvělý, takže zakupte a kampaně na vás budou lítat teď všude. Tak jo, mějte se hezky, tak čau. Pavle, co říkáš na moment, kdy ti oznámil těhotný kuchař, že ještě spí a není ani na cestě? Tak to jsem si taky myslel, že to je v prdeli, no. Shinzo. Shinzo.